Léto v pohraničí. Major Zeman. Ten náš kluk, teď detektivek jednou zblbne. Je jak stvořené. Říkal si přece, že musíme vědět o každém jeho kroku. Taky se všechno dovíme, kamaráde. Na klukovské objevy. Srdla krmí holuby. Zmáčkni to. A odhalení. Tak tady je to zboží, dětku. A nechoďte za mnou. To je špionáž. A my jsme na to kápli. Zamotaného zločinu. Chceš to celý s těma holubama nějak splet? Když já za to vážně nemůžu, majore. Neříkej mi majore. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.